18.30 a na televizi Barrandov začínají vaše naše zprávy. Tedy půl hodina o událostech doma i ve světě. Vítá vás Kristýna Fantová a Mirek Vaňura. Dobrý večer. Zadýchání přisuzoval Radim nejprve svému věku. Dnes se bez kyslíkové masky neobejde. Má idiopatickou plicní fibrozu, tedy nemoc, která ročně zabije desítky pacientů. Lidé ji přitom často přehlížejí. Jako mladý sportoval a užíval si život plnými doušky. K jeho životnímu stylu patřily celý život cigarety. Byl jsem kuřák, musím říct, že je docela dost silnej, ale už asi 13 let nekouřím. Kouření u pana Rudolfa mohlo, ale nemuselo být příčinou fibrozy. Často to bývá i přecházení nemocí nebo pohybu v prašném prostředí. Je to vlastně nemoc, která postihuje jedince středního a staršího věku na základě drobných poranění plicních sklípků, který můžete utržit třeba při chřipkovém onemocnění. A tím se vlastně ta plíce sráží, zmenšuje. Pan Radim si poprvé všiml na sobě, že se s ním něco děje v době, kdy se začal zadýchávat na schodech. Jdete třeba s nákupem po schodech, ale zjistíte, že už trošku sám hůř dýchá než předtím. Jenže pan Radim si řekl, že to patří k jeho věku a to byla největší chyba, kterou mohl udělat. Nemoc lékaři nepodchytili v začátku. Protože ten nemocný třeba ještě několik let zůstane na té stejné úrovni postižení. Přední přežití u idiopatické plicní fibrozy je 2,5 až 3 roky. Zhoršuje se to. No tak mám si kazit tady nějaký zbytky života, který třeba ještě mám. Podívejte se jednou, to přijde. Na každýho, nikdo tu není věčně, tak proč mám řešit to, jak? No, uvidíme. Chronický kašel a časté zadýchávání, to jsou nejčastější příznaky této nemoci, kterou trpí necelých 600 pacientů v České republice. Přitom včasná léčba může prodloužit život až o několik let. Pro televizi Barrandov Martin Haváček.